Mého dnešního hosta by možná většina jeho kolegů označila jako praktika, realistu a také materialistu radnice. Má totiž na starosti i rozpočet města. Mým dnešním hostem je místostarosta Libor Lesák. Dobrý den, vítejte u nás ve studiu. Pane Lesáku, začala bych otázkou, jestli opravdu stojíte nohama na zemi, jak se o vás říká? Tak já pevně věřím, že ano. Ne, určitě člověk, já jsem spíš člověk, tak jak jste řekla, na úvod praktický, takže se snažím stát nohama na zemi a nelítat někde v oblacích. A co nového praktického čeká v současné době naše město Kralupy nad Vltavou? Můžeme si možná říct něco o tom, co bylo učiněno doposud? Můžeme zmínit některé nové záležitosti, jako je třeba lávka u gymnázia, jak jste s ní spokojen, jaké jsou na ní ohlasy, a potom bychom si mohli říct něco, co ještě čeká město v budoucí krátké době. Tak poslední leta, které jsou v posledních, řekněme, třech letech, se město orientovalo hlavně na to, aby dal dohromady vlastní majetek, který má. Já myslím, že to občané poznali, že se to objevilo na školách zrekonstruovaných, školkách rekonstruovaných, přistavených školkách mateřské třídy, opravy komunikací, které v současné době probíhají. Ale na druhou stranu je potřeba se zaměřit i na zlepšení kvality života občanů tady v Kralupech. A proto jsme vymysleli změnu některých míst v Kralupech tak, aby byly pro občany více přijatelné a takový ličtější. Jsme průmyslové město, hodně věcí je tady z betonu, takže jsme se spíš orientovali na dřevo, a to je ten výsledek třeba té změny lávky u gymnázia, která se v současné době dokončuje. Bude celá zlepeného modřínového dřeva, bude tam odpočinkové místo pro děti, pro matky s dětma, je tam příchod k potoku, aby se tam mohli popřípadě i psi napít z toho potoka. Takže to je taková změna jednoho úseku, kde projde hodně lidí po Masarykově stezce a hodně dětí chodí do školy. Mělo by to být příjemnější pro ně. V návaznosti na to je ještě zpracován projekt na rekonstrukci další lávky, a to je lávka u fotbalového hřiště v Olších, kudy také prochází hodně občanů z Mikovic, z Minic směrem do centra, a i na ty sportovní utkání tam chodí občané. Ta bude také dřevěná, zlepeného dřeva, bude trošičku jinýho designu než tady ta, bude zastřešená, ale zase to bude takový prvek nový ve městě. No a potom v současné době zpracováváme projektovou dokumentaci na terasy u Masarykova mostu, kde by měla vzniknout do budoucna restaurace, měly by tam vzniknout hřiště pro děti, příchod z hlavní komunikace, a hlavně by se měl obnovit průchod od základní školy Komenského směrem k mostu za nemocnicí vzadu, tak jak dřív ta komunikace byla. I to by mělo zlepšit vlastně takový zpříjemně tu cestu občanům, kteří chodí do Lobečku z nádraží. Mohlo by tam být pěkný zastavení v létě pro kočárky a pro průchozí občany. Takže... Tak k těm plánovaným terasám se ještě vrátíme. To je určitě krásná zpráva pro občany Kralup. Když se vrátím zpět k těm lávkám, obě dvě budou dřevěné. Řekl jste, že ta druhá bude mít trochu jiný design. A když se vrátíme k těm financím, jaká byla investice pro obě tyto lávky, nebo jaká bude ve finále investice města pro úpravu tady těch můstků nebo lávek? Tak projekt je zpracován jednotlivě na každou lávku. Tady u této první lávky, která je větší než bude ta druhá, a jsou tady i větší úpravy toho okolí, to je to dlážení podle toho potoka, ty schody, včetně toho odpočinkového místa s těmi lavičkami, které tam budou, bude tam nové osvětlení, tak tady je na to rozpočet zhruba 1 400 000 korun. Na tu druhou lávku by to mělo být okolo 1 200 000. Uvidíme potom ještě, jak se to vysoutěží v zadávání veřejných zakázek, tam zřejmě ta cena ještě o něco klesne, ale tak to je to v současné době rozpočtováno. Mm-hmm. Jinak, když jsme hodnotili, z jakého materiálu to udělat a vůbec jak to pojmout, tak nacenění na obyčejnou betonovou lávku, profil, který se běžně dělá, který tam byl, tak by byl zhruba kolem 1 100 000 korun, takže ten rozdíl není tak veliký a myslím si, že ten efekt to určitě přinese. Tak, teď bych se ještě vrátila k těm plánovaným terasám. To mě velmi zaujalo, ale ještě si to nedovedu přesně představit, o které cestě jste mluvil a která cesta tady bude zmodernizována. Tak původní přístupová cesta na most byla od nádraží rovně podél školy Komenského směrem k řece a vlastně potom terasu, který vede kolem nemocnice, tak na most ke strážní budce bývalé, která tam byla na vybírání mýtného, potom tam byla trafika. Takže k tomu ta cesta bude vyústěvat. A právě pod tou bývalou trafikou, pod tou
pod tou místností, kde se vybíralo mýtné v dřívejšku, tak dole jsou původní terasy, po kterých se chodilo směrem k řece do té nově zrekonstruované zeleně, které tam jsou. Takže ty jsou v současné době samozřejmě zdevastovaný, je to tam hodně staticky špatný, ale opravit se to dá a ta vize je, dokonce už jsou namalované studie, ta vize je, že by se tam vytvořila restaurace s dětským hřištěm, tak, aby se tam mohli vlejt, hlavně v letní době, lidi po cestě z nádraží zastavit, nebo popřípadě to mohli navštěvovat matky s dětma, nebo kdokoliv další a posadit se tam, podívat se na řeku, na výhled na řeku v tom dobrým letním počasí. Tak to je určitě příjemná zpráva do budoucna. Vrátím se do současnosti a k rekonstrukci obchodního domu Máj na Radnici. V jaké fázi se nyní nachází stavba? S jakými problémy se doposud město setkalo a jaké jsou plány do budoucna? Kdy přesně stavba skončí například? To určitě zajímá spoustu občanů. Tak zatím probíhá stavba podle plánu a podle harmonogramu, tak jak byl určen, nebo tak, jak ho vysoutěžila vítězná firma, protože harmonogram byl součástí soutěže. Stavba v současné době se dělí bourací práce, vybourány jsou celé vnitřky, ubourává se jedno křídlo, které tam nebude, od co bude ta stavba zmenšena, potom dojde ještě k nástavbě vlastně obřadní síně a zasedací místnosti na střeše tady toho objektu. Ukončení stavby podle smlouvy je k poslednímu říjnu roku 2013. To znamená tedy za rok? To znamená za rok v současné době, takže je to dost napnutý ten termín a ty práce budou probíhat, dá se říct, nepřetržitě, včetně zimního období. Hlavně na těch vnitřkách a hlavně na tom spodním podloží, kde budou ty podzemní garáže. Zatím k nějakým velkým problémům nedošlo, samozřejmě při té rekonstrukci se menší problémy vyskytují, jako jsou tam jiný panely, než byly v projektech a tak dále, ale to ani nezvyšuje cenu, ani to neprodlužuje čas díla, jenom se musí zvolit trošičku jiné technologie na to bourání té stavby. Zmínil jste podzemní garáže, příjezd do těch podzemních garáží bude ze stejného místa, jako býval dřív, to znamená od knihovny městské? Ne, ten průjezd bude zokruhován, vjezd do těch podzemních garáží bude ze současného vjezdu pro zásobování, který je v obchodním domě, to znamená z toho z odkřižovatky hned doprava a vjezd bude v tom současném místě, které je teď. Takže to bude jeden vjezd, jeden výjezd, bude to zokruhováno tak, aby se tam ta doprava mohla vyřešit, aby se to nepotkávali na jedné křižovatce. A tato parkovací místa budou sloužit zaměstnancům radnice a budou i pro běžnou veřejnost? Budou hlavně pro veřejnost. Hlavně pro veřejnost. A budou spoplatněny? Spoplatněny to ještě není úplně určeno, jestli budou spoplatněny, ale určitě budou pod takzvanou závorou, tak aby bylo vidět, kdy to parkoviště je plné a kdy tam jsou volná místa, aby se tam nedocházelo k nějakým dopravním střetům, ale jestli bude spoplatněno, zatím nepředpokládám, pokud ano, tak nějakou velice, velice skromnou částkou, například 5 korunou. Kolik parkovacích míst by tam mělo být? 50 parkovacích míst. 50 parkovacích míst, to není moc, ale aspoň něco nám to určitě vyřeší. S parkováním jsou, myslím, problémy neustále a do budoucna si myslím, že ta viděna není jiná. Ještě se vrátím k té radnici. Demoliční práce jsme zaznamenali. Zaznamenali jsme také to, že je tam vlastně znepřístupněn průchod od kostela, od náměstí směrem do Jodlovy ulice. Toto znepřístupnění bude po celou dobu stavby nebo se to týká jenom nějakého krátkého období? Ne, bude ten přístup tam bude znemožněn po celou dobu stavby, protože se jedná hlavně o bezpečnost práce, tam ten průchod je velice úzký, takže by tam mohlo dojít k nějakým úrazům, takže to bude znepřístupněno po celou dobu stavby. Co do budoucna vlastně nové místo radnice přinese občanům? Tak hlavní důvod, proč tu radnici stavíme, je, aby občané měli trošičku komfortnější prostředí, nemuseli běhat po městě. To znamená, že všechny odbory budou na jednom místě, nebudou muset chodit například do Přemyslovy ulice na odbor dopravy nebo do bývalého národního výboru. Bude to všechno umístěno na jednom místě, budou tam bezbariérové přístupy, budou tam komunikační prostory pro občany, bude tam informační centrum, včetně pokladen, které budou hned v tom vstupu do budovy, takže nebude nikdo muset chodit po schodech a tak dále. Takže to by mělo zlepšit jakoby ten komfort toho jednání občanů s tím úředníkem. Jsou nějaké instituce, které přece jenom zůstanou někde jinde, na jiné adrese, než bude na náměstí? Ne.
Všechny budou na náměstí. Všechny úřady, co se týká úřadu a odborů, tak to všechno bude na náměstí v té jedné budově. Dobře, děkuji. Tak tímto bych mohla ukončit vlastně naše rokování o nové radnici. A teď se vrátím zpátky na cukrovár. Zaznamenali jsme také stížnost občanů na novou komunikaci na cukrovaru, vlastně mezi paneláky. Jak jste se utkali s touto stížností? Tak tady měli občané samozřejmě pravdu. My jsme do dnešního dne dílo od dodavatele nepřevzali, protože byť tam bylo složité dodržet projekt, co se týká výškových rozměrů a ty odvodňovací podmínky tam byly velice špatné, tak i tak se nám nelíbilo, takže jak to firma vytvořila, takže jsme to zreklamovali. Možná bychom měli zmínit, že šlo o nerovnost vozovky a občané si stěžovali na otvoření velkých kaluží. Šlo hlavně o špatný odvod vody z té komunikace, proto se tvořily ty kaluže. Takže jsme to zreklamovali, v současné době probíhá rekonstrukce těch míst. Jsou tam vkládány otokové žlaby a nové otokové kanály. Budou tam provedeny zkoušky s cisternou na vodu, tak aby to splnilo to naše očekávání. Pokud to splní, tak dílo převezmeme. Pokud ne, budeme muset dále jednat s dodavatelem o odstranění těchto závad. Co se týká další komunikace na cukrovár, tak která vede k plaveckému bazénu, s tou jste spokojen? Tak ta byla lepší provedena. Tam akorát ve dvou místech se vybrusovaly povrchy právě kvůli odtokům, také je to přímo u bazénu a jedno bylo vepředu městského úřadu, ale to už je odstraněno, takže tam už je to teď v pořádku. Děkuji. Plavecký bazén, další velké téma, které musím dneska otevřít. Vlastně koncem roku a s účinností od 1. ledna se chystá sloučení Kralupské sportovní plaveckého bazénu a městského koupaliště. Proč jste se rozhodli tento krok učinit a v čem to bude lepší a přínosnější? Tak plánování spojení všech sportovních organizací ve městě pod jedno vedení už tady vzniklo někdy před rokem 2000, kdy byly první myšlenky o tom vytvořit jednotnou organizaci, která by se starala o sportovní zařízení a nabízela sportovní zařízení veřejnosti nejenom v Kralupech, ale i po okolí a popřípadě i v Praze. Je fakt, že to trvalo hodně let, než k tomu došlo, ale první impuls byl před 3 roky, kdy se vytvořila Kralupská sportovní, ta vznikla z bývalé složky zimního stadionu města a už jenom za tu dobu, co vznikla, se nám podařilo snížit dotace do těchto objektů z 6,5 milionu na 2,5 milionu korun. To je úspora 4 milionů. No, přišlo nové vedení, změnili se tam trošičku technologie, přístup k tomu, regulace elektrické energie, ty zaměstnanci se k tomu postavili trošičku lepší, takže hlavně tady na tom došlo k těm úsporám. Zefektivnil se provoz, předělala se druhá ledová plocha na výcvičovou halu, podařilo se nám z dotací samozřejmě postavit vzadu to vícoučelové venkovní hřiště, kde jsou umělé povrchy jak na tenis, tak na fotbal, na volejbal a tak dále. Takže to všechno přineslo plusy a ty náklady se začaly snižovat a trošičku se zvyšovaly i příjmy té organizace. Takže to dospělo k tomu, že teda v současné době máme zhruba o 4 miliony nižší dotace do té společnosti a počítáme, že zhruba do 2-3 let bychom se měli dostat na nulu, protože se tam zlepšují technologie, jako třeba teď nová výstavba kogenerační jednotky, která by měla zajistit dodávání proudu a tepla, dá se říct zadarmo pro tuto organizaci nebo za velké nízké náklady. Samozřejmě to spojení těch organizací, jeden z hlavních důvodů byl snížení nákladovosti. My tady máme spoustu příspěvkových organizací, dvě na bázi sportovních, to znamená v současné době Plavecký bazén a Kralupskou sportovní. Každá ta organizace má svoje účetní, svoje údržbáře, provádí odběry energií, každá jednotlivě a tak dále. A tím sloučením těchto pozic a sloučením případu těch odběrů bychom mohli dosáhnout nižších cen a samozřejmě i částečně úsporu zaměstnaneckých míst a tím úsporu dotací do těch organizací. Tak to jsme zase u financí, vy se nezapřete. A v čem to bude jiné pro občany, toto sloučení těchto organizací? Pro občany by to nemělo mít vůbec žádný vliv. Všechny provozy na plaveckém bazénu, na koupališti, ve sportovní hale zůstanou zachovány tak, jak jsou teď. Jak plavecká škola, tak sauna, tak sportovní hala. Prostě všechno, co se tam v současné době provádí, tam bude prováděno dál. Další důvod
Proto spojení totiž byl ten, že v současné době ty sportovní organizace si vybíraly, jestli sportovat na jedné organizaci, na druhé organizaci. Došlo tam k nějakým změnu cen zbytečně úplně. Teď se bude moct i lépe vytížit ty jednotlivé objekty, protože to jedno vedení si rozdělí například ty sportovní oddíly tak, aby trénovali v jedné hale reprezentační zápasy, nebo reprezentativní zápasy měli v druhé hale, v té lepší cena po náplaveckém bazénu, a tím by se měli víc využít v ty jednotlivé zařízení. Takže to je ta organizační složka trochu. Takže teď spíš byl jako konkurenční a teď by se to mělo sloučit do jednoho, tím pádem by to mělo být ve finále vlastně i trochu příjemnější pro občany v této organizaci. Tak to je teda další vlastně taková nová záležitost. A ještě jako poslední věc bych zmínila prodej Kralupské nemocnice. Možná také lidé si všimli, že nemocnice je nabídnuta k prodej. V jaké fázi se to nyní nachází? Tak zastupitelstvo rozhodlo o prodeji nemocnice, byly odsouhlaseny podmínky, za kterých se nemocnice prodá, například minimální cena ve výši 40 milionů korun, dále tam bylo zajištění lékařské nebo sociální péče po dobu dalších 10 let a další podmínky, které byly zveřejněny, a v současné době tato nabídka visí na internetových serverech a visí i na různých dalších médiích. Například v novinách jsme to zveřejňovali několikrát a čekáme na nabídky, které by měly přijít zhruba do 10. listopadu. My se nám měli tady sejít nabídky zájemců o koupi této nemocnice a potom zastupitelstvo bude vybírat toho nejvýhodnějšího pro tu koupi. Samozřejmě ekonomika zase tam bude hrát velkou roli, takže zřejmě kdo nabídne víc, ten vyhraje, protože všechny ostatní podmínky musí všichni splnit. Žijeme v tržní Ale společnosti. Může se stát i to, že pokud těch nabídek bude málo, nebo třeba jedna jenom, takže to zastupitelstvo nebo město ještě neprodá tu nemocnici a počká třeba na pozdější dobu. A zase asi by se občané mohli zeptat, jak nový majitel ovlivní chod nemocnice. Říkal jste, že to je smlouvama podepřené, že vlastně by měly zůstat asi oddělení tak, jak jsou nyní. Může ještě něco nového ten nový majitel přinést? Tak samozřejmě nový majitel bude moci investovat do toho majetku, který bude jeho. Ten majetek je městský a v současné době my získáváme z tohoto majetku zhruba 100 000 korun ročně z nájmu, ale investujeme například do udržení provozu lékařské služby první pomoci zhruba 1,5 milionu ročně a provádíme veškeré opravy na této budově, které jsou vyšší než v částce 15 000 korun. Takže to se hrubě nevyplácí a to možná ani kralupští občané nevidí, jak... My jsme udělali celkovou revizi toho baráku. A zjistili jsme, že po dobu trvání nájemní smlouvy, která má trvat ještě 9 let, bychom měli, aby ten dům byl dobře staticky zajištěn, aby měl nějaký vzhled, aby byl dobrý provoz tam, bychom museli do toho nainvestovat někde částku ve výši zhruba 60 milionů korun. Takže to jsou investice, které bychom tam dávali a z nájmu bychom neměli nic a ten nový majitel má právě, nebo ten budoucí majitel má v podmínkách, že musí investovat v nejbližších 5 letech do nemocnice částku výši 15 milionů korun na opravu budovy a plus další finance na zlepšení provozu té budovy. A samozřejmě těžko získávat ty peníze od soukromého investora, když ten majetek není jeho. Když neví, jestli by tam dále podnikal nebo ne. Uhum. Takže i to byl důvod, proč jsme se rozhodli ten dům prodat, protože kdo tam chodí, tak vidí, že není v úplně nejlepším stavu ta budova. Parkoviště okolo, ta úprava, ty zeleně okolo není až tak dobrá, jak by měla být. Takže věřím tomu, že ten nový vlastník by se tady o to měl postarat a vlastně i zlepšit takový vzhled a i ten prostor pro ty návštěvníky. I pověst Kralupské nemocnice, která určitě potenciál by měla mít. Moje poslední otázka vás možná moc nepotěší, ale nedá mi to se nezeptat, jak jste spokojen s výsledky letošních voleb? Tak volby do krajského zastupitelstva dopadly tak, jak dopadly. Já jsem kandidoval do krajského zastupitelstva a místo jsem získal, bohužel to vypadá, že zřejmě na opoziční straně. Já vidím ten výsledek tak, že lidé doopravdy neodlišili politiku místní, krajskou a státní. A současný stav státní politiky a jednání vlády určitě občany neuspokojuje, když to řeknu slušně, takže se to odrazilo i v těchto volbách.
spojili dohromady státní politiku a krajskou, byť kraj nemůže ovlivňovat věci typu daní a důchodové reformy a sociální reformy a tak dále, tak to tak spojili a prostě takhle si vybrali. Takže... No, a jak si myslíte, že výsledky voleb ovlivní náš život ve městě, v našem městě konkrétně? Tak já si myslím, že to zase až tak velký vliv mít nebude. Ono, kdo na tom kraji vládne, není až tak úplně jedno, ale samozřejmě máme tam zástupce i ze sociální demokracie od komunistů, takže si myslím, že by to nemělo až natolik ten vliv změnit. Samozřejmě my se budeme dál snažit prosazovat to, co se snažíme prosazovat už spoustu let, to je obchvat Kralup, průtah Kralup, další finance do škol, takže o to budeme usilovat pořád dál. Jak to dopadne v současné době, je opravdu těžko předvídat, protože je to vlastně poprvé od roku 89, se v Kroupě vyhrála komunistická strana Čech a Moravy, takže uvidíme, kam to dál pospěje. Tak od financí se dnes nehneme a já se zeptám, jak je snadné nebo složité získat dotace pro město, protože, jak všichni víme, Evropská unie více šetří. Jsou nějaké dotace na akce městské pro rok 2013 a jaké konkrétně, pokud jsou? Tak získávání dotací je pořád složitější, protože za prvé peněz ubývá, v těch fondech je těch peněz pořád méně a méně, a za druhé spousta měst a obcí už to umí kvalitně připravit, takže těch žádostí je čím dál tím více, uspět v tom velkém množství je čím dál tím složitější. Nám se zatím daří získávat ty dotace, na příští rok už máme vlastně přidělené dotace na celkovou zateplení střechy a obvodu a plášťů u sportovní haly, takže celý ten komplex Plaveckého bazénu a sportovní haly už bude zrekonstruován. Na to jsme obdrželi dotaci ve výši zhruba 5 milionů korun. Další dotaci ve výši zhruba 5 milionů korun jsme obdrželi na rekonstrukci kulturního střediska, opět pláště, střechy, oken. Takže tam potom, myslíte, že ta byla zrekonstruována? Tam byla zrekonstruována vnitřky, a teď budou ten venkovní obal zrekonstruován, takže bude to mít novou fasádu, dojde tam k úspoře energie, bude to další zařízení, které bude opravené ve městě, z majetku města. Tady by mě teda zajímalo, pardon, jak vám osobně se líbí hnědé dveře vchodové, když ostatní okna jsou v bílé barvě. To teda trochu možná budu nepříjemná, ale... Těžko na to odpovědět. Vedení kulturního domu si zvolilo tuhletu barvu, tak se tam prostě dala. Je to nějaký design, který by měl být k té vnitřní výmalbě, k tomu obložení těch sloupů tím dubovým dřevem. Ale je to vidět zvenku přece. Ale... Nevím, jako já jsem design toho netvořil, takže jako nevím tohleto. A další dotace, kterou jsme získali, kterou určitě budeme dělat příštím roce, je dokončení rekonstrukce základní školy v ulici Revoluční, to znamená, tam dojde k opravě, celkové opravě tělocvičny a k rekonstrukci propojovacích chodeb, které tam jsou už dávno z toho plechu a z toho skla staré a jsou tam velké úniky tepla, takže ty budou vystaveny celý nové. Takže to jsou tři dotace, které už máme, co se týká budov, a potom jsme získali docela velikou dotaci ve výši více jak 10 milionů korun do sadby zeleně na Strachově, takže tam dojde k dokončení výsadeb, které vedou od institutu až směrem po statek Strachov a bude celé to území už pro lidi průchozí, takže tam budou moct chodit na procházky s psama, s dětma a tak dále. Takže to zelený je, to park, sice vedle fabriky, ale zelená tak oblast. Tak ono to vzroste časem a bude to přece lepší. Nebudou vidět komíny do budoucna. Nebudou tolik vidět komíny a tak to území tam je u té řeky opravdu pěkný a čím víc lidí tam půjde, tím lépe. Takže to jsou už věci, které máme. No a máme připravené další věci, které bychom rádi získali. To je například celkovou rekonstrukci praktické školy, kde ještě pořád je topení vavkama, takže tam by mělo dojít k rekonstrukci topení v oken, střechy, zateplení pláště. To máme připravenou žádost o dotaci. Máme připravenou žádost o dotaci na rekonstrukci celého Seifertova náměstí, včetně zeleně, včetně chodníků tam tady v Lobečku, takže to by bylo určitě pro občany taky přínosné, kdyby se tyhle ty staré věci daly dohromady. A potom samozřejmě připravujeme dotaci, pokud budou vypsány další programy na úsporu energií, tak na opravu bytových domů v Kralupech.
sloupech. Takže míst k rekonstrukci a žádosti o dotace pořád neubývá. A co možná pro Lobečáky, tak zpracováváme v současné době žádost o rekonstrukci průjezdu Lobečkem, to znamená celá ulice třídy Legií Revoluční a Ivana Olbrachta až po koupaliště, kterou bychom rádi zrekonstruovali s dotací. Program je otevřen do 4. ledna, takže dotaci určitě podáme a měly by dojít jak rekonstrukci komunikací, tak chodníků tady toho hlavního průtahu Lobečkem. Když jsme o komunikací, pořád největším tématem Kralup asi zůstává doprava a obchvat Kralup, ale na ten už dnes nezbývá čas, takže o něm si popovídáme společně příště. Já vám děkuji, že jste přišel k nám do studia. Dnes byl naším hostem místostarosta Libor Lesák. Povídali jsme si jak jinak než o financích a dotacích. Děkuji, naschledanou. Naschledanou, děkuji.